Zavřete oči a zaposlouchejte se. Neslyšíte hluk tramvají, ani troubení aut trčících v nekonečné zácpě na magistrále. Neslyšíte cinkání sklenic z přeplněných kaváren na Staroměstském náměstí, ani zvony stovek pražských věží. Slyšíte jen vítr. Chladný, neústupný vítr, který se prohání nekonečným oceánem hlubokých, neprostupných lesů, jež pokrývají celou kotlinu. Slyšíte dravý ryk divoké řeky, která se prodírá hlubokým údolím, naráží do strmých břidlicových skalisek a nespoutaně se rozlévá do širokých, bažinatých niv. Ta řeka je Vltava, ale její koryto ještě nesvazují žádné kamenné náplavky a nepřeklenují ji žádné mosty. Kolem ní neexistuje žádné město. Jsme v době před 2000 lety. Jsme na samém úsvitu dějin, na místě, které se o mnoho staletí později stane jedním z nejkrásnějších a nejvýznamnějších měst světa, v magickém srdci budoucí Prahy. Co vlastně stálo na tomto místě dávno předtím, než císař Karel IV. Položil základní kámen svého slavného mostu? Kdo kráčel po této půdě předtím, než se na horizontu vůbec poprvé vstyčily věže křesťanských chrámů? Dnes vás vezmeme na fascinující, epickou cestu hluboko do propasti času. Odhalíme tajemství ztracených civilizací, které po staletí utvářely drsnou českou kotlinu. Představíme vám Kelty, mistry kovu a spirituality, neohrožené germánské válečníky, kteří změnili mapu Evropy, i první slovanské rody, které v těchto místech po dlouhém putování nalezly svůj konečný domov. Toto není jen suchý příběh o vzniku jednoho města. Je to syrový příběh lidského přežití, mystické víry, prolité krve a pomalého zrození civilizace ve střední Evropě. Ponořme se do tmy věků. Píše se 2. až 1. století před naším letopočtem. Pokud byste v této drsné době stáli na vysokém ostrohu nad řekou, tam, kde se dnes majestátně tyčí Pražský hrad, váš pohled by padl na krajinu, která by vám připadala divoká, cizí a přitom podivně povědomá. Hluboké dubové a bukové pralesy pokrývaly většinu kopců. Byly to lesy plné obrovských medvědů, smeček hladových vlků, mohutných zubrů a stát divokých prasat. Ale v údolích podél řeky, na úrodných terasách Vltavy, už pulzoval organizovaný lidský život. Hustý dým, stoupající k olověné obloze, by vás okamžitě upozornil, že v této divočině nejste sami. Tato země patřila Keltům, přesněji mocnému a hrdému kmeni, který vstoupil do antických dějin pod jménem Bójové. Byli to právě tito lidé, kdo dal této zemi její první historicky doložené jméno Boiohaemum, z něhož se později vyvinulo slovo Bohémia, tedy domov bojů. Bójové si pro svá sídla nevybrali pražskou kotlinu náhodou. Byla to strategická křižovatka. Místo, kde řeka vytvářela přirozené brody a úrodná půda slibovala bohatou úrodu. Keltové rozhodně nebyli jen nějací primitivní, divocí barbaři odění do kůží, jak se nám občas snažili namluvit zaujatí starověcí římští historikové z jihu. Naopak, byli to neobyčejně zruční mistři řemesel, geniální inženýři své doby, precizní umělci a neuvěřitelně bystří obchodníci, jejichž vliv sahal od britských ostrovů až po Malou Asii. Jejich osídlení v oblasti dnešní Prahy, zejména v lokalitách, jako je dnešní Bubeneč nebo Podbaba, patřila k těm nejhustěji osídleným a nejdůležitějším křižovatkám ve střední Evropě. Ale jak vlastně vypadal jejich každodenní život, když se ráno probudili do chladného středoevropského dne? Představte si běžné ráno v takové rozlehlé keltské osadě. Hustá bílá mlha se teprve pomalu zvedá z temné hladiny Vltavy a plazí se mezi stromy. Vzduch je ledový a ostře štípe do tváří. První zvuky, které proříznou ranní ticho, nejsou kostelní zvony ani ruch dopravy, ale pravidelné rytmické údery těžkého kladiva o železnou kovadlinu, štěkání loveckých psů a hlasité bečení ovcí vyháněných na pastvu. Obydlí Keltů nebyla žádná nuzná, improvizovaná doupata z větví. Stavěli velké, promyšlené a prostorné polozemnice. Domy byly částečně zahloubené do země, aby lépe izolovali teplo během krutých zim. Jejich stěny tvořily silné dubové kůly, mezi kterými byly propletené pružné pruty z lísky nebo vrby.
Tato kostra byla důkladně vymazána silnou vrstvou hlíny, která byla pro zpevnění a lepší tepelnou izolaci pečlivě smíchána se sekanou slámou a zvířecím trusem. Střechy těchto domů byly obrovské, velmi vysoké a strmé, aby z nich rychle klouzal těžký zimní sníh. Byly pokryté tlustou, nepropustnou vrstvou rákosí nebo slaměných došků, které dokonale chránily obyvatele před středoevropskými plískanicemi a vytrvalými dešti. Uvnitř těchto domů vládlo neustálé šero. Jediné světlo a životodárné teplo poskytovalo otevřené kamenné ohniště, umístěné přímo uprostřed udusané hliněné podlahy. Hustý kouř pomalu stoupal ke střeše, kde se líně filtroval ven záměrně ponechanými mezerami ve štítu. Tento kouř měl i praktickou funkci. Sušil a konzervoval kusy masa, ryb a svazky léčivých bylin, které byly hustě zavěšené na zčernalých dřevěných trámech pod střechou. Rodina se probouzí na lůžkách pokrytých teplými kožešinami a vlněnými dekami. Keltská společnost si nesmírně potrpěla na vnější vzhled a osobní hygienu. Muži byli vysocí a svalnatí, své vlasy si často stužovali a odbarvovali roztokem z vápené vody a popela, takže jim stály na hlavě jako tuhé bílé bodliny. V boji díky tomu vypadali děsivě, téměř nadlidsky. Oblékali si své charakteristické pestře tkané a kostkované vlněné kalhoty zvané brakae, přes které nosili teplé vlněné tuniky a těžké pláště. Tyto pláště si na ramenou spínali nádherně zdobenými bronzovými sponami, kterým se říká fibuly. Tyto fibuly nebyly jen obyčejným praktickým předmětem k sepnutí látky, byl to jasný odznak společenského postavení, bohatství a příslušnosti k určitému rodu. Ženy s dlouhými, složitě spletenými vlasy do copů, zdobené těžkými šperky ze zářivých skleněných perel, jantarových korálků a leštěného bronzu, už u ohniště připravují první teplé jídlo dne. Oheň plápolá a osvětluje jejich tváře. Co byste vlastně dostali k jídlu, kdybyste byli jako vzácní hosté pozváni k rannímu keltskému stolu? Základem každodenní stravy prostého lidu byla hutná obilná kaše. Byla to hustá, velmi výživná hmota vařená v keramických hrncích z prosa, pšenice dvouzrnky nebo ječmene. Chutí dodával nazbíraný lesní med, sušené lesní plody, ořechy, nebo, pokud se blížila zima a konala se porážka, vydatné mastné kousky vepřového a hovězího masa. Velmi oblíbená byla také divěřina ulovená v hlubokých lesích za osadou, jelení, kančí nebo srnčí maso, rožněné přímo nad otevřeným ohněm. A k pití? Běžně samozřejmě čistá pramenitá voda nebo kozí mléko. Ale pro ty movitější bojovníky a při náboženských slavnostech tu byla sladká medovina a především pivo. Keltské pivo bylo svrchně kvašené, velmi tmavé, kalné, silné a často se do něj přidávaly různé byliny pro zahořknutí. Víno z hroznů bylo naprostou vzácností. Bylo to extrémně drahé luxusní zboží dovážené v obrovských hliněných amforách až z dalekého jihu, od břehů Středozemního moře z území Římské republiky. Keltští náčelníci za tyto amfory s vínem platili neuvěřitelné sumy. Vyměňovali je za otroky zajaté v boji, za cenné kožešiny nebo za drahocenné kovy. Největší bohatství a síla kmene bojů však nespočívala jen ve sklizni na polích nebo v dobytku, ale v zemi samotné a v jejich fenomenální schopnosti tuto zemi přetvořit. Byli to nesporní a nepřekonatelní vládci kovu. Keltské kovářství a hutnictví v Pražské kotlině dosahovalo na svou dobu úžasné, téměř průmyslové úrovně. Kováři byli v keltské společnosti nesmírně vážení, stáli jen kousek pod druidy a válečníky. Byli obklopeni aurou tajemna a magie. Považte sami, dokázali vzít z bažin obyčejné hrudky rezavé, nevábně vypadající bahení rudy a za pomoci ohně a vlastního potu z nich vytvořit dlouhé, smrtící, dokonale vyvážené meče, které se neohnuly ani v tom nejtvrdším a nejkrvavějším boji. Kovali ostré železné sekery nezbytné k mícení hlubokých pralesů, mohutné radlice pluhů, které poprvé dokázaly efektivně rozrýt těžkou a kamenitou českou půdu, i jemné milimetrově precizní nástroje pro zlatníky a šperkaře. Když jste procházeli osadou v ohbí Vltavy,
Vzduch byl doslova nasycen ostrým pachem kouře z dřevěného uhlí, syčením kaleného železa ve vodě a potom těžce pracujících dělníků. Tady se z hučících pecí tavil bronz a zaživa se odléval do hliněných forem zhotovených metodou ztraceného vosku, aby z něj vznikly nádherné ozdoby koňských postrojů. Tam zase pod rukama soustředěných hrnčířů vznikala keramika. Keltové do našich zemí přinesli revoluční vynález, rychle rotující hrnčířský kruh. Jejich luxusní keramika byla dokonale hladká, tenkostěná, často zdobená složitými geometrickými vzory a především natřená grafitovou tuhou, která jí po vypálení v peci dodávala nádherný až magický stříbřitý lesk. Tyto luxusní výrobky z pražské kotliny rozhodně nebyly určeny jen pro vlastní potřebu kmene. Sloužily jako vysoce ceněné a žádané exportní zboží na dálkových obchodních stezkách, které už tehdy jako pavučina křižovaly celou tehdejší barbarskou i civilizovanou Evropu. Praha, ačkoliv ještě zdaleka neexistovala jako kamenné město s hradbami, už tehdy fungovala jako životně důležitá křižovatka, kde se potkával jantar ze severu, sůl z jihu a železo ze západu. Tento první masivní blok jsem expandoval a propojil bez jakýchkoliv titulků nebo mezer, přesně tak, jak bude potřeba pro dlouhou a souvislou naraci v audiogenerátoru. Nyní je to detailní, atmosférické a časově mnohem delší. Pojďme se nyní přesunout o kousek dál po proudu řeky, na místo, které dodnes vzbuzuje posvátnou úctu. Nedaleko soutoku Vltavy a Berounky, na strmých kopcích nad hlubokým údolím, se v té době začalo budovat něco, co svými gigantickými rozměry ohromí i moderní archeology, vybavené satelitními snímky a laserovým skenováním. Šlo o monstrózní pevnost, skutečné starověké město na kopci, které se stalo absolutním centrem moci, obchodu a mystické víry v celé kotlině. Dnes toto místo známe pod jménem Oppidum Závist. Byla to největší keltská pevnost na území dnešních Čech a jedna z nejvýznamnějších v celé barbarizované Evropě. Představte si tu neuvěřitelnou lidskou sílu a odhodlání, které byly potřeba k vybudování takového kolosu. Tisíce mužů a žen pracovali od úsvitu do soumraku. Káceli obrovské duby pomocí těžkých železných seker, lámali kámen v nedalekých lomech a tahali ho na vrchol strmého kopce. Bez jakékoliv moderní mechanizace, jen za pomoci tažných zvířat, důmyslných pák, kladek a hrubé lidské síly vybudovali hradby, které dosahovaly délky neuvěřitelných 9 kilometrů. Tyto hradby nebyly jen obyčejné ploty. Šlo o takzvanou hradbu keltského typu, Murus Gallicus. Byla to geniální a nesmírně odolná konstrukce. Skládala se z masivní dřevěné kostry, která byla zepředu obložena nasucho kladenými kamennými bloky a vnitřní prostor byl vysypán zeminou a kamením. Dřevo dodávalo hradbě neuvěřitelnou pružnost proti úderům beranidel, zatímco kámen a hlína ji chránili před zničujícím ohněm, který byl největším nepřítelem starověkých pevností. Když jste se blížili k hlavní bráně Závisti, museli jste si připadat naprosto malí a bezvýznamní. Vstup byl chráněn mohutnými věžemi, ze kterých na vás schlíželi po zuby ozbrojení strážci s dlouhými kopími a oválnými štíty, zdobenými stylizovanými motivy zvířat. Uvnitř samotného Oppida vládl čilý ruch, který by si v ničem nezadal s ruchem ve středověkém městě. Nebylo to jen vojenské útočiště pro případ války, bylo to pulzující srdce tehdejší ekonomiky. Byly zde oddělené řemeslnické čtvrti. Kováři, bronzíři, šperkaři, hrnčíři a tkalci zde měli své dílny a domy. Byly zde obrovské sklady obilí a zásob, které měly obyvatele ochránit i během dlouhých a krutých obléhání. Ale Závist nebyla jen centrem materiálního bohatství. Byla to především svatyně. Na samotném vrcholu hory, na místě zvaném Akropole, stál složitý komplex svatyň, ohraničený příkopy a palisádami. Právě zde, pod otevřeným nebem nebo v posvátných hájích, se odehrávaly nejdůležitější rituály. A tady se dostáváme k těm, kteří drželi skutečnou moc nad myslemi a dušemi Keltů. K druidům. Druidové nebyli jen kněží s bílými vousy, jak nám je občas předkládá populární kultura. Byli to intelektuální vládci keltského světa.
Byli to astronomové, kteří dokázali z pohybu hvězd a planet předpovídat roční období a určovat nejlepší čas pro setí i válku. Byli to léčitelé, kteří znali tajemství každé rostliny a kořínku a uměli z nich připravit masti hojící hluboké rány utržené v bitvě i odvary tišící bolest. Byli to soudci, kteří rozhodovali spory mezi jednotlivci i celými kmeny. A především byli to prostředníci mezi lidmi a bohy. Keltové nevěřili, že bohové sídlí v uzavřených kamenných chrámech. Pro ně byla posvátná samotná příroda. Bohové přebývali v zurčících pramenech, ve stínech starých dubů, v hlubokých jeskyních a v majestátních tocích řek. A řeka Vltava byla jedním z nejmocnějších božstev vůbec. Představte si tajemný rituál za temné bezměsíčné noci na břehu dravé řeky. Plápolající ohně vrhají dlouhé tančící stíny na tváře shromážděných lidí. Vzduch je prosycen vůní pálících se bylin a zvířecích obětí. Druidové oděni v čistě bílých rouších s věnci z dubového listí na hlavách zpívají monotónní hypnotické zaříkávání, obracejí se k řece, žádají ji o milost, o ochranu před povodněmi a o bohatou úrodu. Do temných vln Vltavy jsou vhazovány obětiny od krásně zdobených mečů a bronzových spon, které zde o mnoho staletí později s úžasem objeví archeologové přes keramické nádoby plné drahocenných potravin, až po, ačkoliv se o tom historici dodnes přou, lidské oběti. Krev spojovala lidi s bohy. Život za život. Byla to temná a magická doba, kde neexistovala hranice mezi světem mrtvých a živých. Nic však netrvá věčně. Ani mocné opidum závist, ani zlatý věk bojů v pražské kotlině nedokázali odolat neúprosnému kolu dějin. Kolem zlomu letopočtu, v době, kdy na jihu v Římě vládl první císař Augustus, začaly na severních a východních hranicích keltského světa narůstat temné mraky. Do Bojohéma, bohaté země bojů, začaly pronikat nové neznámé kmeny. Nebyli to sofistikovaní stavitelé měst, ani mistři jemného umění. Byli to divocí, neskrotní válečníci, zocelení krutým životem v bažinách a hlubokých pralesích severní Evropy. Římané je nazývali Germáni. Konkrétně do české kotliny vtrhl mocný kmen Markomanů, vedený ctižádostivým a geniálním králem Marobudem. Marobud nebyl žádný nevzdělaný barbar. Mládí strávil v samotném Římě, pravděpodobně jako vznešený rukojmí, kde poznal římskou vojenskou taktiku, politiku i slabiny obrovského impéria. Když se vrátil ke svému lidu, spojil rozdrobené kmeny a vytvořil obrovskou armádu, která se nezadržitelně blížila k jihu. Keltové, oslabení vnitřními rozbroji a možná i tlakem dátských kmenů z východu, nedokázali této brutální vojenské síle čelit. Opidum závist, chlouba keltského inženýrství padlo. Nebylo dobyto ve slavné bitvě, spíše bylo postupně opuštěno tváří v tvář jisté zkáze a nakonec sežehnuto plameny, ať už rukou útočníků nebo samotných obránců. Ohromné hradby se zřítily, prach a popel pokryly pulzující řemeslnické čtvrti a posvátnou akropoli na vrcholu hory pohltil temný les. Vláda Keltů nad pražskou kotlinou definitivně skončila. Krajina však nezůstala prázdná. Markomani rychle zaujali uvolněný prostor a stali se novými vládci Čech. Marobud si uvědomoval strategický význam této oblasti. Zde, chráněn věncem hor, vybudoval centrum své obrovské říše, která představovala přímou a smrtelnou hrozbu i pro samotné, zdánlivě nepřemožitelné římské impérium. Jak se změnil život v pražské kotlině pod nadvládou nových pánů? Markomani nestavěli obrovská opida jako jejich předchůdci. Žili v mnohem menších, roztroušených osadách a dvorcích, často přímo na březích Vltavy. Jejich domy nebyly tak honosné a prostorné a jejich společnost byla striktně vojenská. Každý svobodný muž byl především válečníkem. Místo jemných šperků si cenili dlouhých, dvoubřitých mečů, krátkých oštěpů a dřevěných štítů s těžkými železnými puklicemi, které používali v drtivém boji zblízka. S příchodem Markomanů se pražská kotlina stala dějištěm vysoké evropské politiky
a cílem odvážných římských obchodníků, kteří se s karavanami mul proplétali hlubokými vltavskými lesy a přiváželi luxusní zboží z impéria výměnou za válečné zajatce. Právě odtud Marobud vyjednával s císařem Tibeirem a právě sem na sever mířily obávané římské legie, když se rozhodli markomanskou hrozbu jednou provždy zničit. Připravte se, protože řinčení zbraní, pochodový krok okovaných sandálů římských legionářů a krev vsakující se do zasněžené české půdy, to vše nás teprve čeká v dramatickém období takzvaných markomanských válek. 2. století našeho letopočtu přineslo do Pražské kotliny a okolních kopců události, které se zapsaly do dějin krví. Římské impérium, tehdy na samém vrcholu své imperiální moci, se rozhodlo, že germánská hrozba na jeho severních hranicích musí být s konečnou platností zlikvidována. Začaly takzvané markomanské války, gigantický konflikt, který na dlouhá léta proměnil celou střední Evropu v jedno obrovské brutální bojiště. Představte si tu fascinující a přitom děsivou srážku dvou naprosto odlišných světů. Na jedné straně stály skvěle vycvičené, do posledního detailu disciplinované římské legie pod velením samotného císaře a filozofa Marka Aurelia. Byli to muži v lesklé zbroji z lorica segmentata, sevření v dokonalých formacích želvy, postupující vpřed za dunivého zvuku polnic, vyzbrojení smrtícími krátkými meči gladius a těžkými vrhacími oštěpy pilum. Římané budovali precizní, matematicky přesné vojenské tábory s masivními palisádami a hlubokými příkopy, a to i hluboko na nepřátelském území nedaleko dnešní Moravy a možná i blíže Pražské kotlině, než si dnes dokážeme vůbec představit. Na straně druhé stáli neústupní hrdí markomanští válečníci. Byli to mistři bleskových, překvapivých přepadů, dokonale znající každý bažinatý úvoz, každou slepou stezku a každou temnou rokli v hlubokých, neprostupných českých pralesích. Bojovali s divokou až zvířecí zuřivostí, velmi často polonazí i v tom nejkrutějším třeskutém mrazu, pomalovaní děsivými bojovými barvami z přírodních hlinek. Oháněli se dlouhými železnými meči, těžkými bojovými sekerami a byli připraveni bez mrknutí oka zemřít pro svého náčelníka a své severské bohy války. Zimy v té době byly ve střední Evropě nesmírně kruté a neúprosné. Představte si na chvíli průměrného římského legionáře, mladého muže pocházejícího z teplé, prosluněné Itálie, jak stojí po kolena ve zmrzlém, krvavém bahně kdesi na břehu rozbouřené Vltavy, zoufale se třese zimou pod svým nedostatečným, tenkým vlněným pláštěm a s absolutní paralyzující hrůzou zírá do černočerné bezedné tmy hlubokého lesa před sebou, odkud se každou vteřinou může ozvat ten děsivý, nelidský germánský válečný pokřik, ze kterého tuhla krev v žilách. A mimochodem, pokud nechcete dopadnout jako tento ztracený, zoufale promrzlý a k smrti vyděšený římský legionář, lapený kdesi v temných germánských lesích, bez naděje na záchranu, raději okamžitě klikněte na tlačítko odběru pod tímto videem a přihlaste se k našemu kanálu. Věřte mi, je to mnohem bezpečnější, než bojovat s rozzuřeným středoevropským medvědem o poslední hrnec skvašené medoviny a hlavně se u toho dozvíte spoustu fascinujících věcí, které vám ve škole paní učitelka zaručeně zatajila. Válka se táhla velmi dlouhé, vyčerpávající roky. Území dnešních Čech, včetně strategické Pražské kotliny, bylo naprosto zdevastováno. Germánské osady hořely plamenem, úrodná pole ležela ladem a štiplavý dým z obrovských pohřebních hranic neustále stoupal k šedivé obloze. Nakonec však ani římská disciplína, ani ocel nedokázali tyto divoké pralesní kmeny zcela vyhladit a srazit na kolena. Římané, sužovaní mrazem, nemocemi a neustálými partizánskými útoky, se nakonec museli se staženým ocasem stáhnout zpět na jih, za bezpečnější hranici tvořenou mocnou řekou Dunaj. Markomani ve Vltavské kotlině zůstali. Byli sice výrazně oslabení a zdecimovaní, ale přežili. Jejich sláva a moc nad tímto územím však neměla trvat věčně. Celý tehdy známý svět se totiž začal od základů dramaticky měnit.
Následující 3., 4. a 5. století přinesla do Evropy obrovské nezvratné klimatické změny. Začalo se prudce ochlazovat, přišla neúroda, katastrofální hladomory a především objevil se tlak úplně nových, ještě mnohem děsivějších kočovných kmenů, které se jako smrtící lavina vyvalily z nekonečných travnatých asijských stepí na východě. Začalo temné a krvavé období, kterému dnes historici lapidárně říkají stěhování národů. Byla to doba naprostého apokalyptického chaosu, obrovského nepředstavitelného krveprolití a masivních přesunů celých statisícových populací napříč kontinenty. Mocní a krutí Hunové, stepní jezdci vedení obávaným Attilou, kterému se přezdívalo bič boží, rozvrátili všechny staré pořádky od Černého moře až po Rýn. Markomani a další přeživší germánské kmeny se pod tímto nezadržitelným, drtivým tlakem z východu dali nevyhnutelně do pohybu. Postupně během několika generací začali hromadně opouštět svá stará sídla v České kotlině a vydali se na dlouhý, strastiplný a nebezpečný pochod směrem na jih a západ. Mířili přímo do bohatých, ale kolabujících provincií, hroutící se západořímské říše, kde zoufale hledali novou bezpečnější půdu, lepší klima a snadnou kořist. Pražská kotlina, toto magické místo u soutoku řek, kdysi tak plné lidského života, dálkového obchodu a neustálého, ohlušujícího kovářského hluku z tisíců keltských a germánských dílen, se začala neuvěřitelně rychle až strašidelně vyprazdňovat. Příroda, ta mocná, mlčící a trpělivá síla, si začala velmi neúprosně a vytrvale brát zpět to, co jí člověk před tolika staletími sebral. Během několika málo lidských generací hluboké, nepropustné hvozdy znovu zcela pohltily opuštěné, hníjící germánské dvorce i poslední kamenné zbytky kdysi pyšně se tyčících keltských opit. Vltava si opět svobodně, bez jakýchkoliv překážek a divoce, hledala nová měnící se koryta ve svých širokých bažinatých nivách, aniž by jí v tom bránila jakákoliv lidská sídla, hráze nebo ohrady pro dobytek. Nastalo ticho. Hluboké, dlouhé a absolutní ticho, přerušované jen vytím vlků a hukotem vody, které trvalo několik dlouhých desetiletí. Samotná země usnula a čekala. Čekala na úplně nové, neznámé obyvatele, kteří jí vtisknou novou tvář, vybudují na ní trvalé hrady a dají jí jazyk, kterým se na jejím povrchu bude mluvit a zpívat až do dnešních moderních dnů. Píše se 6. století našeho letopočtu. Z dalekého východu, z nekonečných, rozlehlých a bažinatých oblastí ležících někde za velkými řekami Dněpr a Visla se pomalu dává do neustálého pohybu úplně nový lid. Nejsou to těžce ozbrojení dobyvatelé, střílející z luků na rychlých koních, jako byli obávaní Hunové. Nejsou to ani přísně organizovaní a krvežízniví válečníci s dlouhými meči, jako byli Germáni. Jsou to především houževnatí zemědělci, trpěliví pastevci a nesmírně až nelidsky odolní lidé, od dětství zvyklí na ty nejtvrdší a nejdrsnější podmínky k životu, jaké si jen dokážete představit. Tento tajemný lid se sám nazýval Slované. Kdybyste tehdy, po těch dlouhých desetiletích absolutního ticha a prázdnoty, stáli na některém z vyvýšených skalnatých míst nad dnešní Prahou, třeba tam, kde dnes majestátně stojí bájný Vyšehrad, všimli byste si úkazu, který by vám vzal dech. Z údolí dole pod vámi, těsně od hladiny řeky, by k nebi začaly po mnoha letech opět stoupat tenké, šedivé sloupy kouře z lidských ohnišť. První, zatím malé a opatrné skupiny Slovanů začaly pomalu pronikat do České kotliny. Postupovali po proudech a proti proudům velkých řek, které pro ně představovaly nejen hlavní a jediné bezpečné orientační body v temných lesích, ale i životně důležité, přirozené dopravní tepny. Vltava se pro tyto nové příchozí stala doslova matkou živitelkou, středobodem celého jejich nového vesmíru. Příchod prvních Slovanů do pražské kotliny rozhodně nebyl žádnou dramatickou, bleskovou vojenskou invazí z hollywoodského filmu, při které by v noci hořela celá města a řeky se barvily krví poražených nepřátel.
Byla to spíše tichá, velmi pomalá, trvající desítky let, ale naprosto nezadržitelná infiltrace a kolonizace opuštěné a zarostlé krajiny. Jak vlastně vypadali a jak žili tito naši přímí předkové, když poprvé s posvátnou úctou a strachem z neznámého vstoupili na úrodnou půdu budoucí Prahy? Byli to lidé většinou menší, zavalitější postavy, oblečení jen převážně do velmi prostých, nebarvených oděvů ze zvířecího rouna a hrubého lněného nebo konopného plátna. Žili v naprostém mystickém souladu s drsnou přírodou a byli na jejich rozmarech existenčně závislí. Jejich rovnostářská společnost si vůbec nepotrpěla na žádné velké, mocné náčelníky vládnoucí v honosných dřevěných hradech ani na třpitivé dovážené zlaté šperky. Absolutním základem všeho přežití, víry a práva byla velká, rozvětvená rodina, takzvaný občinový rod. Tento rod společnými silami těžce obdělával získanou půdu, dělil se o všechny hubené úrody i bohaté úlovky, sdílel všechno dobré i zlé a společně, v hluboké úctě, uctíval své starobylé pohanské bohy. Jejich nově zakládané osady podél Vltavy byly vizuálně a konstrukčně velmi odlišné od těch starých keltských i markomanských. Usazovali se zásadně v těch absolutně nejúrodnějších a nejníže položených částech pražské kotliny, těsně u zrádné vody, často na mírných prosluněných svazích, které byly alespoň trochu chráněny před krutým severním větrem. Jejich skromné domy, to byly typické polozemnice jednoduchého čtvercového půdorysu, vyhloubené docela hluboko do země pro udržení vzácného tepla. V jednom rohu takového potemnělého, zakouřeného domu se téměř vždy nacházela mohutná, pečlivě slepená kamenná nebo hliněná pec. Ta nesloužila jen k pečení placek, ale především k vytápění a sušení obilí. Tato pec nebyla jen kusem kamene a hlíny, byla to doslova magická a posvátná svatyně celého domu, centrum životodárného tepla a symbol samotného přežití rodiny během dlouhých a krutých zim, kdy celé týdny venku nepřestávalo sněžit a zavíjeli vlci. Život těchto prvních Slovanů v okolí dnešní Prahy byl neustálým, každodenním a nesmírně tvrdým bojem o holé přežití. Jejich znalosti zemědělství byly v porovnání s tehdejším rozvinutým byzantským světem poměrně primitivní. Pracně mítili lesy žďářením, pěstovali proso, odolnou pšenici a hrách a kolem polozemnic chovali jen drobný dobytek, pár prasat a drůbež. Značnou část každodenní potravy však stále museli získávat nebezpečným lovem v okolních temných hvozdech plných predátorů, trpělivým rybolovem ve zrádných vodách Vltavy a neustálým sběrem lesních plodů, výživných hub a sladkého medu divokých včel ze starých stromů. Ale to, co těmto našim předkům fatálně chybělo na materiálním bohatství, velkých armádách a pokročilých technologiích, to s přehledem a plně vynahrazovali svou nesmírnou, zarytou houževnatostí, schopností adaptovat se a přežít doslova v jakýchkoliv podmínkách a svou hlubokou posvátnou spiritualitou, která oživovala každý strom, kámen i řeku. Jejich duchovní svět, svět starých Slovanů, byl úzce a neoddělitelně svázán s obrovskou neskrotnou silou přírody a jejími neustále se opakujícími ročními cykly. Slované nestavěli svým bohům obrovské honosné kamenné chrámy se zlatými střechami jako staří Řekové nebo Římané. Jejich chrámy byly mnohem starší a majestátnější, byly to samotné starověké pralesy. Své bohy a přírodní duchy uctívali na temných, vyvýšených místech, u zurčících pramenů čisté vody, na vrcholcích strmých hor a hluboko uvnitř posvátných, neprostupných dubových hájů, kam se obyčejný smrtelník bál vůbec vstoupit. Nejvyšším bohem, mocným a obávaným vládcem nebes, blesků a hromů, byl Perun. Když se nad vltavským údolím stáhla černá mračna a celou kotlinu rozsvítily oslňující záblesky, následované ohlušujícím rachotem, Slované s hrůzou i úctou věřili, že to rozuřený Perun jede po rozbouřené obloze na svém voze, taženém ohnivými kozly, a metá své smrtící mlaty a bleskové sekyry na démony a zlé duchy. Jeho odvěkým protipólem, vládcem temného, chladného a mlhavého podsvětí, ochráncem stát dobytka a patronem skryté nebezpečné magie byl Veles.
Právě do jeho temné podzemní říše, nazývané Nafy, odcházely duše zemřelých předků, které bylo nutné pravidelně uklidňovat a krmit obětinami, aby živým rodinám a jejich polnostem neškodili. Zemědělství, plodnost a každoroční úrodu pak chránila a zajišťovala Mokoš, uctívaná jako vlhká, úrodná a štědrá matka země. Lidé těmto mocným a zcela nevyzpytatelným bytostem obětovali to nejcennější, co měli. Odlitky sádla, první snopy těžce sklizeného obilí, doma upečené chleby z čerstvé mouky, rituálně zabitá zvířata a ve velmi vzácných, krizových chvílích naprostého zoufalství, jako byl dlouhotrvající hladomor, možná i oběti lidské. Ale čas neúprosně plynul a zlomová historická epocha nezadržitelně kráčela vpřed. Poklidné, izolované a velmi zranitelné vesničky roztroušené přímo u řeky začaly být postupně, s rostoucí populací a narůstajícím bohatstvím, vystaveny obrovskému nebezpečí. Evropa 7. a 8. století rozhodně nebyla mírumilovným místem pro slabé a neozbrojené. Z dálných východních stepí jako další děsivá smrtící vlna přicválaly neporazitelné hordy krutých a výborně vyzbrojených avarů, od západu zase začala mocensky a vojensky obrovsky sílit obávaná, vysoce organizovaná Franská říše, která měla v dlouhodobém plánu podrobit si celé barbarské pohanské území na východ od Rýna. Slované si brzy fatálně uvědomili, že pokud chtějí v tomto krutém, nemilosrdném světě přežít a ochránit své rodiny, musí se začít organizovat a efektivně bránit. Už nemohli spoléhat jen na neprostupnost lesů a zrádnost močálů. Museli začít budovat skutečné monumentální pevnosti. A tak se z chráněných, nízko položených údolí začali postupně stěhovat vysoko na strategicky výhodné, těžko přístupné kopce a skalnaté ostrohy nad Vltavou a jejími přítoky. Právě v tomto kritickém a zlomovém období se začíná masivně rodit typický, nezaměnitelný fenomén slovanského raného středověku – slavná hradiště. Pokud byste v té době prozkoumávali okraje pražské kotliny, s úžasem byste narazili na gigantické, monumentální pevnosti, jako byla divoká Šárka, mohutná zámka v dnešních Bohnicích nebo ohromné a rozlehlé hradiště v Butovicích. Tyto neuvěřitelné stavby byly ve své podstatě skutečnými mistrovskými a geniálními díly tehdejšího obranného dřevohlinitého inženýrství. Tisíce pracovníků museli vykácet obrovské plochy lesů a z mohutných dubových kmenů budovat složité, do sebe zaklesnuté roštové konstrukce. Ty pak vysypávali tisíci tunami udupané hlíny a nasucho kladeného kamení, které museli donést na vlastních zádech. Před těmito masivními, někdy až 10 metrů širokými a ohnivzdornými hradbami kopali vyčerpaní muži nesmírně hluboké a strmé příkopy, o které by se beznadějně rozbila jakákoliv překvapivá nepřátelská jízda. Tato obrovská hradiště nesloužila jen jako pouhá a pasivní vojenská útočiště pro obyvatele okolních malých vesnic v dobách války a nečekaného obléhání. Během pouhých několika generací se stala neuvěřitelně rušnými, pulzujícími centry veškerého tehdejšího života, dalekého obchodu, řemeslné výroby a rostoucí tvrdé politické moci. Právě tady, za těmito bezpečnými nedobytnými valy, se začala tehdejší společnost postupně, ale naprosto neodvratně proměňovat, bohatnout a diferencovat. Stará, spravedlivá a rovnostářská kmenová pravidla občin začala velmi rychle mizet v nenávratnu. Do popředí se začala nevyhnutelně dostávat velmi úzká, po bohatství prahnoucí a mimořádně mocná válečnická elita. Byli to profesionální bojovníci v kroužkových košilích s ostrými železnými meči, dováženými za horentní sumy od franských kovářů, vedení svými ctižádostivými a po absolutní moci bažícími knížaty. A přesně do této tajemné, neklidné a legendami opředené doby, na krvavém přelomu 8. a 9. století, zasazuje stará česká pověst, zachycená o stovky let později, slavným pražským kronikářem Kosmou, nejkrásnější a nejvýznamnější mýtus našich národních dějin. Mýtus o magickém a osudovém založení samotného budoucího města Prahy.
Představte si tu naprosto fascinující, ikonickou a epickou scénu, která se odehrává za úsvitu v chladném podzimním dni. Krásná, nesmírně moudrá a vizionářská kněžna Libuše, oděná v nádherných vlajících lněných šatech a zdobená těžkými stříbrnými šperky, stojí na vysoké, strmé a sluncem právě ozařované skále nad hlubokým, mlhou zalitým údolím dravé řeky Vltavy. Pravděpodobně přesně na tom místě, kde dnes vnímáme bájný temný Vyšehrad. Kolem ní s hlubokou úctou a posvátnou bázní stojí vysocí členové její knížecí družiny. Muži odění v medvědích a vlčích kůžích se zbraněmi v rukou, napjatě naslouchající každému jejímu pohybu a slovu. Libuše se zhluboka nadechne mrazivého říčního vzduchu, pomalu zavře oči a upadne do hlubokého prorockého a zcela mystického transu. Pomalu a majestátně vztáhne svou ruku směrem k temným, nekonečným a nebezpečným pralesům na protějším levém břehu řeky, kde v tuto chvíli zatím není vůbec nic, jen tisícileté stromy, studené skály a plížící se divoká zvěř. Z jejího nitra, jakoby cizím, rezonujícím hlasem samotných starých slovanských bohů, zazní ta slavná, nesmrtelná věta, kterou zná dodnes snad každé české dítě a která se navždy nesmazatelně zapsala do samotného genetického kódu a genia loci tohoto místa. Vidím město veliké, jehož sláva hvězd se dotýká. Tam hluboko v lese u řeky, říká s jistotou Libuše, najdete muže, který na prahu svého skromného domu právě teše ostrým dlátem dřevěný práh. A právě od tohoto obyčejného slova práh se bude toto slavné budoucí město jmenovat Praha. A já vám prorokuji, že dokonce i ti absolutně nejmocnější evropští knížata, králové a pyšní císařové, budou muset s pokorou sklonit svou ověnčenou hlavu, až budou tímto prahem do našeho města procházet. Přestože moderní, exaktní a neúprosná archeologie opřená o radiokarbonové datování nám dnes zcela jasně říká, že zrod Prahy byl mnohem, ale mnohem složitější, prozaičtější a pozvolnější proces, než jedna dramatická ranní věštba krásné kněžny na útesu, na samotné nesmírné magii a síle tohoto místa to vůbec nic nemění. Pověst o Libuši totiž v sobě skrývá jedno ohromné, hluboké a zásadní historické zrno pravdy, které formovalo další staletí. Právě tehdy, v temném a mimořádně krvavém 9. století, se v pražské kotlině začala nezadržitelně rodit, budovat a soustředit naprosto bezprecedentní, obrovská politická a vojenská síla. Z mnoha rozdrobených a neustále vzájemně znesvářených malých lokálních kmenů se začal jasně, brutálně a mocensky vyčleňovat kmen dominantní, silný a agresivní, kmen středočeských Čechů. A do jeho čela se s mečem v ruce postavil nesmírně ambiciózní, vojensky nadaný, chytře kalkulující a politicky neobyčejně schopný rod, který měl po další mnohá staletí absolutně určovat krvavý a slavný osud celé této úrodné evropské země. Tento rod vešel do historie pod jménem rod Přemyslovců. Tito noví tvrdí vládci si velmi brzy bystře uvědomili jednu naprosto klíčovou věc. Pokud chtějí s konečnou platností vojensky kontrolovat celou rozlehlou kotlinu a navždy ovládnout strategicky životně důležité, extrémně výnosné mezinárodní obchodní stezky protínající řeku Vltavu, musí vybudovat pevnost, jakou tento kraj ani celé sousedství ještě nikdy v historii neviděl. A tak koncem 9. století pod přímým a nekompromisním vedením prvního historicky a písemně prokazatelně doloženého českého knížete Bořivoje padlo v jeho družině zásadní, monumentální a dějinně osudové rozhodnutí. Na podlouhlém, úzkém a velmi strmém skalnatém ostrohu vysoko nad řekou, přímo na místě, kde se podle mnoha zjevných archeologických náznaků dříve s největší pravděpodobností nacházelo prastaré posvátné obětiště, uctívané keltskými druidy a o staletí později i slovanskými žerci, se začaly masivně kácet stromy a otrocky kopat hluboké smrtící příkopy. Začalo se systematicky stavět z brusu nové, gigantické, nedobytné mocenské centrum. Začal se budovat samotný mocný a majestátní Pražský hrad. Nové elitní hradiště,
které mělo obrovskou několik metrů širokou strmou hliněnou hradbu, uvnitř důmyslně zpevněnou dřevěnou roštovou konstrukcí a na samém vrcholu osazenou silnou a vysokou palisádou z těch nejtvrdších dubových kmenů. Nebylo to ale už jen tak obyčejné hradiště, jako desítky jiných slovanských pevností rozesetých po kopcích, o kterých jsme mluvili dříve. Uvnitř jeho masivních, skvěle střežených a hlídaných hradeb se začalo dít něco naprosto nevídaného, převratného a civilizačně přelomového, co navždy, nevratně a radikálně změnilo tvář této divoké krajiny i životy všech jejích budoucích obyvatel. V samém srdci této vojenské pevnosti, obklopené bahnem, zvířaty a hrubými sruby vojenské elity, byla za ohlušujícího cinkání kameníků postavena budova, jakou tu ještě absolutně nikdo z místních Slovanů v životě neviděl. Byl to malý, velmi prostý, z neopracovaného těžkého kamene, pečlivě postavený kostelík zasvěcený křesťanské Panně Marii. Bylo to neomylné, vizuálně neuvěřitelně mocné a hluboké znamení příchodu naprosto nové, civilizační epochy a jiného chápání světa. Tento drobný, z dnešního pohledu možná nenápadný kamenný kostelík, který by se v dnešní době s naprostým přehledem vešel do jedné jediné, menší místnosti obrovské a slavné gotické katedrály svatého Víta, byl ve své době doslova šokujícím architektonickým a technologickým zázrakem a naprostým zjevením. Byla to první zděná stavba v širokém i dalekém barbarském okolí středních Čech. Místní lidé, kteří byli zvyklí po tisíciletí pracovat pouze se dřevem, proutím, všudy přítomnou hlínou a rákosem, museli s naprostým úžasem a zcela nechápavě zírat na to, jak je vůbec technicky možné z pevného, těžkého kamene, který byl spojen podivnou, zdaleka dovezenou a neznámou směsí zvanou malta, postavit hladké stěny a dokonce i klenby, které vydrží navěky a neshoří při prvním dobytí pevnosti ohněm. Magický, temný a romantický věk starých pohanských bohů, posvátných stromů, obětin a duchů schovávajících se v temných lesích byl najednou velmi rychle a zcela nenávratně pryč. Hromovládce Perun ustoupil se sklopenou hlavou novému mocnému křesťanskému kříži ze západu. Kníže Bořivoj stavbou tohoto kamenného zázraku vyslal všem svým domácím odpůrcům i nebezpečným zahraničním nepřátelům naprosto jasný, výhrůžný a nesmírně sebevědomý geopolitický vzkaz. Ten vzkaz zněl jasně. My jsme tu nyní jedinými pány. Naše absolutní moc se od této chvíle opírá o všemocného franského boha. Disponujeme moderními západními technologiemi a nehodláme toto strategické, bohaté místo nad řekou už nikdy za žádných okolností opustit. A právě od tohoto přesného historického a civilizačního momentu na samém prahu fascinujícího 10. století přestává být Praha jen bájnou, mlžnou a pohádkovou legendou o kněžně Libuši. Tento hrubý, ozbrojený a ambiciózní knížecí stolec plynule, ale s ohromnou silou vstupuje do oslepujícího světla skutečné, velké a psané evropské historie. Podhradí Pražského hradu, ležící hluboko dole v údolí, přímo u důležitých a mělkých brodů přes řeku Vltavu. Přesně tam, kde se dnes s romantickou krásou rozkládá slavná a turisty obdivovaná Malá Strana, se začalo neuvěřitelně rychle až explozivně rozrůstat. Začaly se stavět roubené a bezpečnější kupecké domy, vznikala první primitivní organizovaná tržiště plná bahna, zvířat a křiku trhovců a z celého tehdy známého civilizovaného i barbarského světa sem začali po kupeckých stezkách hromadně a ve velkém proudit odvážní obchodníci. Pražská kotlina se definitivně probudila a raný středověk v srdci Evropy začal psát svou z brusu novou, krví, zlatem a ocelí psanou kapitolu. Píše se rok 965 našeho letopočtu. Do rozlehlé pražské kotliny, po dlouhých a vyčerpávajících měsících trmácení se, po nebezpečných evropských obchodních stezkách přijíždí mimořádně vzácný a vzdělaný host. Je to arabsky mluvící židovský kupec, diplomat a bystrý cestovatel ze vzdálené, sluncem zalité a nesmírně vyspělé muslimské Andalusie ve Španělsku. Jmenuje se Ibráhím ibn Jákub. Jeho bystré pozorovací oči a precizní zápisky
nám dnes, o více než 1000 let později, poskytují naprosto fascinující, neocenitelný a vůbec první detailní písemný obraz toho, jak ohromující a kosmopolitní metropolí se Praha na prahu raného středověku stala. Když Ibrahim se svou ozbrojenou a bohatou karavanou sestoupil z okolních temných zalesněných kopců dolů do Vltavského údolí, musel mu ten velkolepý pohled doslova vyrazit dech. Ve svých proslulých cestopisech později s neskrývaným úžasem a obdivem zaznamenal, že toto fascinující město, které on nazýval Frága, je vůbec tím největším, nejbohatším a nejrušnějším tržištěm v celých širých slovanských zemích. S úžasem popisoval, jak jsou jeho hlavní a nejbohatší části k údivu všech cizinců vystavěny z pevného kamene a vápna, což byl na tehdejší surové, převážně dřevěné a blátivé středoevropské poměry naprosto nevídaný, nesmírně luxusní a pokročilý architektonický úkaz. Praha už v 10. století rozhodně nebyla žádnou zapadlou, zablácenou a bezvýznamnou barbarskou vesnicí ztracenou kdesi hluboko v neprostupných lesích na okraji civilizace. Byla to pulzující, hlučná, smrdutá, ale neuvěřitelně bohatá, globální křižovatka tehdejšího známého světa. Představte si tu omračující, chaotickou a živelnou atmosféru velkého pražského tržiště někde v oblasti dnešního Malostranského náměstí. Vzduch je hustý, dusný a prosycený těžkou vůní exotického luxusního orientálního koření, přivezeného z Dálného východu, ostrým pachem nevydělaných zvířecích kůží a všudy přítomného koňského hnoje. Slyšíte naprosto ohlušující směsici jazyků, drsnou slovanštinu domorodců vyjednávajících o cenách obilí, zpěvnou latinu vzdělaných křesťanských kněží s kříži na prsou, rychlou arabštinu dálkových kupců v hedvábných turbanech a tvrdou germánštinu franských zbrojířů s těžkými meči. Z jedné strany se sem přiváží to nejčistší stříbro, hrudky vzácného cínu, tuny krystalické soli a drahocenné luxusní látky protkávané zlatou nití z daleké Byzance. Z druhé strany se zase nakládají pro vývoz ohromné balíky kvalitních medvědích a liščích kožešin, barely sladkého lesního medu, nejkvalitnější vosk pro svíčky a co je na tu dobu nejkrutější a nejsmutnější realitou středověké ekonomiky, formují se zde obrovské, nekonečné a zoufalé zástupy spoutaných lidských otroků, většinou válečných zajatců z okolních pohanských území, kteří jsou bez milosti, jako obyčejný dobytek hnáni na lukrativní trhy do bohaté muslimské Hispánie a severní Afriky. Přemyslovská knížata si z tohoto neustálého, neutuchajícího a obrovského obchodního ruchu vybírala naprosto pohádková cla a poplatky. Tyto nekonečné řeky tekoucího stříbra a zlata jim následně umožnili vydržovat si obrovskou, skvěle vyzbrojenou a věrnou profesionální armádu. S touto vojenskou mocí postupně, nekompromisně a často velmi krvavě sjednotili a podrobili celou českou kotlinu, systematicky vyvraždili jakoukoliv domácí opozici a natrvalo zapsali tento národ do velkých, složitých, mocenských šachových partií tvořící se křesťanské Evropy. Řeka Vltava, ta dávná, nespoutaná, dravá a posvátná síla, která od nepaměti formovala celou tuto krajinu a po tisíciletí určovala životy keltských, germánských i prvních slovanských obyvatel, byla najednou pevně a definitivně spoutána vůlí a dlátem člověka. Vznikaly zde první pevné brody, pak masivní dřevěné kůlové mosty, které posléze nahradily monumentální mosty kamenné. Praha se stala definitivně kamennou, pevnou a nezničitelnou baštou moci. Dnes, když se jako turisté nebo obyvatelé beze spěchu procházíme po dokonale dlážděných historických ulicích Prahy, když z dálky s obdivem fotíme úchvatné panorama majestátního Pražského hradu, nebo když jen tak popijíme kávu na nábřeží a sledujeme výletní lodě plující po klidné hladině Vltavy, jen velmi málo kdy si uvědomíme tu ohromující hloubku času, skrytou přímo pod našima nohama. Moderní neústupná archeologie a fascinující zjištění genetického výzkumu nám však vyprávějí naprosto odlišný, mnohem složitější a bohatší příběh. Příběh, který boří staré mýty o čisté krvi a odhaluje úžasnou rozmanitost naší minulosti.
Dnešní populace v této zemi ve své DNA a ve svých žilách stále nepopiratelně nese nezanedbatelné a živé stopy všech těchto prastarých, dávno ztracených civilizací. Máme v sobě divokou krev keltských mistrů kovu, kteří vzývali duchy řek na závisti, máme v sobě nezdolnou bojovnost a vytrvalost germánských markomanských kmenů z temných hvozdů a máme v sobě houževnatost a hlubokou spiritualitu těch prvních drsných zemědělských Slovanů, kteří překročili řeku a nazvali toto magické místo svým konečným domovem. Praha, toto překrásné, zlaté a stověžaté město, nebylo nikdy postaveno ze dne na den na zelené, prázdné louce na příkaz jediné věštby. Je to ohromující místo vybudované na tisíciletých, nekonečných vrstvách lidských kostí, rozpadlého dřeva, popela ze spálených opyt a hradišť, rozbité keramiky, zrezivělých mečů a především na nekonečných snech, nadějích, potu a krvi mnoha a mnoha po sobě jdoucích generací našich dávných neznámých předků. A právě to z ní činí nejen nádherné město z kamene a oceli, ale skutečný, živý, pulzující a dýchající památník ohromné síly lidského ducha a lidského přežití napříč brutálními a nemilosrdnými staletími. Tímto jsme se dostali na samotný závěr našeho epického dokumentárního putování starověkou a raně středověkou historií Pražské kotliny. Pokud se vám tato fascinující cesta hluboko do stínů minulosti líbila, nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru našeho kanálu, abyste nezmeškali žádná další epická, historicky podložená dobrodružství, při kterých společně znovu oživujeme dávno zapomenuté civilizace a ztracené světy naší historie. A určitě nám napište dolů do komentářů, která část z historie staré, divoké a tajemné Prahy vás dnes zaujala a překvapila úplně nejvíce. Byli to magičtí Keltové a jejich ohromující Oppidum, děsiví Markomané nebo tajemní první Slované a brutální vzestup Přemyslovců? Těšíme se na vaše názory, děkujeme vám za vaši pozornost a u dalšího dokumentu se s vámi opět rádi vydáme na cestu napříč neúprosným časem.